Řídíte moderní firmu a biznis vám roste pod rukama? Na všechno máte chytrou apku a témata jako automatizace a digitalizace definují váš lifestyle? Jen v tom účetnictví to pořád nějak drhne? Potřebujete nastavit účetní procesy a systémy? Vyřešit mzdy nebo daně? Mít firmu pod kontrolou díky pravidelnému reportingu? Oslovit investora či získat dotaci? S tím vším si Dipe poradí. Pod jednou střechou pro vás výhodně vyřeší vše od účetnictví přes business intelligence, reporting a controlling až po digitalizaci vaší administrativy. Finanční oddělení od Dipe propojuje best practices a nejmodernější digitální nástroje. Tím šetří váš čas a usnadňuje podnikání. A navíc je rychlejší, přesnější a dokonce levnější než tradiční interní účetní. Ať už jste softwarová firma, marketingová agentura nebo rostoucí e-shop, Dipe vám pomůže stát se digitálním lídrem a získat náskok před konkurencí. Kontaktujte nás pro konzultaci zdarma. Dipe.cz. Finanční oddělení pro startupy a scale-up.